Nemlžíme a mlžit nebudeme. Máme rádi otevřenost. Žádný smrádek a teploučko. Pěkně ukázat, co a za kolik se kupuje. Tím, že zveřejníme rozpočet města i jeho společností, bude na internetu rozklikávací a srozumitelný až na úroveň jednotlivých faktur. V Novém Městě na Moravě i v Brně už ho dávno mají. Tábor je v tomhletom ohledu na evoluční úrovni žížal. Pojďme to od nich okoukat. Zavedeme také městský transparentní účet. Všechny smlouvy vyvěsíme na internetu. Kdokoliv pak bude mít možnost nahlídnout do výpisu z účtu. Může tam koukat i robot. Automatický počítačový program, který ohlídá, zda máte zaplaceno za popelnici. Pohlídáme ceny základních služeb. Není přeci důvod zdražovat, když se nemění náklady. Lidi se tu konečně rozvědějí pravdu!